Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Kingdom. Tady opravdu není možný, abychom... Kam jdete? Abychom to prostě dohráli asi, nebo já nevím. To vyžaduje úplně naprosto precizní plánování. Proč ten katapult je tady? Tak, stáhněte se. Ta hra občas s ní mám teda problém, jako. Kolik je? 4, 9. To je krvavý měsíc, teď nikdo útočit asi nebude, co? No, nikdo neútočí, je půlnoc a nikdo neútočí, tak to zaplatíme. Tak, ale proč ty tady seš takovej chudák? Jo, ty máš prachy, kde jsi vzal prachy, čeče? A kde vy... Jo, oni berou prachy, protože tam ty zabijou a tyhle ty zase přijdou na jejich místo. Jo, ale víte co hlavně? My totiž nemáme upgradeované věci. Já na to úplně zapovídal. Tak, myslíte, že má cenu to posunout? Říká, ale potřebuji prachy. To je to, já potřebuji peníze. Potřebuji peníze, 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 peníze. Tyhle ty i... Kde jsou? Už jdou. No, to je krásný, že jste mi dali tohle z toho. No, teď je krvavý měsíc. A já ho musím přežít. Nějak. Ale s takhle roztahanou obranou to prostě člověk těžko přežívá, že jo? Z té farmy se ztrácejí peníze. Někdo mi krade normálně prachy. Který z vás to je? Přiznejte se. Přiznejte se bez mučení. Nebo bude mučení. Hele, nějak... Nějak došly prachy. Nějak došly prachy a nějak došly lidi. Ty bláho, hele, my to projedeme. Jo, my, počkej, luky. Těch peněz, kolik jsem měl? Nevěděl jsem, co s nima. Rozhazoval jsem je po cestě, každému jsem dával hrosti plných mincí a teď jsme na tom teda opravdu chudě, bledě, špatně, hrozně, nemáme na nic. Kůň je ještě unavený, hrka stará to je už. Krvavý měsíc bude, nestihli jsme ani poslat útok, je tam postavená jenom obyčejná seď. No jo, díky, každý zlaťák se hodí teďka asi v téhle situaci. Tak. No, naše království je prázdnotou a já se obávám, že sice přežijeme teďka ten krvavý měsíc, asi možná, no asi ho přežijeme, jako, sice se dostanou třeba až sem, ale asi ho přežijeme, ale nebudu schopen se z toho zase dostat. Hele, někdo umřel tam, on tam někdo umřel, protože jde novej lučišník, od ta... Krvavý měsíc, hudba a... zbourali zeď, aha. Posunula se hranice. Ne, co? What the fuck? Jo, posunula. Proč se to... Běž zpátky, kam jdeš? Ne, tam nechoď. Zpátky. Co se... No, dík. Ježišmarja, proč jste s tím katapultem tady? No, aspoň jednou jste zasáhli. Dělej, nabito! Nice, hezký, hezká střela. Dělejte, zapte, než přijdou k tomu katapultu. Nemám peníze, abych... Hele, vy se vraťte zpátky. Dělejte, zpátky. Nikdo neutočí. On nikdo neutočí. Potřebuji ten... Rychle, pojďte někdo postavit ten pitomej... Můžeme se teďka vydat? Nemůžeme, je noc. Cifle.
Kdy, oni kam šli zase až sem? Já prostě nevím, hele. Šel tam nějaký ten stavař, šel tam. Šli tam. Dělejte hoši. To je, záleží to na vás teďka. Takže odsaď půjdou pak, jak daleko? Počkej, musíme rovnou poslat. A až teďka bude krvavý měsíc. Jak to, že jsem to... What the fuck? Jak to, že jsem to přepočítal? A myslím, že teďka už by měl být. No to je jedno, byl takový ale útok, že mi to sebralo půlku věží. Dělejte. Tak. Ne! Proč? Fuck! No, jasně, nezastavujte se, tyhle. A teď je to jedno, protože oni by tam stejně nedošli včas. Vyjde to na stejno, oni tak jako tak jdou, že jo? Oni jdou. Stejně jdou tím směrem. Ale... když někam dojdou, tak je konec stejně. To je blbý tohle s tom. Tady už to nevyhrajem, no. Tady už to nevyhrajem z téhle pozice. To jsem měl vyhrát před nějakýma dvouma, třema dílama. Protože teď už oni tam dojdou a bude akorát krvavý měsíc a potkaj se zároveň s tou armádou, no. A třeba na kolikátým 70. dnu je nějaká speciální událost, nějaký speciální event, jakože oni neútočí. Že jo, že tam je, určitě tam nějaký je takový. Určitě tam něco takového je, co? Ach jo. Už došli moji rádcové, došli, nedošli. Hele, teď už je úplně jedno, jestli je pošlu nebo ne, když je nepošlu, tak tady umřou, když je pošlu, tak umřou. Aspoň to zkusej. A už je krvavý měsíc, už to se hučí. A oni už určitě, a už jsou tady. To prostě nemělo... Wow, kolik jich je. Wow, ok. No ještě ty tam jdi, hele. To jsme trošku... Rip. Rip in pieces. Rip and pepperoni. Rip in pepperoni. Ta zeď je sice na chvilku zdrží, ale... To jako... To je opravdu jenom na chvilku. Protože za nima stejně jdou ty bobři. Letějí za nima ty lítající špejdi. To prostě nemáme šanci se tomu ubránit. Ty máš peněz, ty jsi hodnej, ty jsi lovil. No, on ty bláho. Ty se vezl na nich. Ach jo. No, ty se netrefili hoši nějak. To jsem tě nalákal. Ne, ty jsi mi sebral minci, parchante. Au. Co, máte něco vy? Nemáte nic vy. No tady je zabijou. To nestínou rozbít, to je v pohodě. Horší bude, ale... No, teď mi to dáváš. Před chvilkou jsem tam u tebe byl a nic mi nedal. Parchante. A aspoň máme den 70. Achievement. To je taky fajn. Blbý je, ale že nemáme lidi. To je asi to nejhorší. Tak. Máme dva rytíře, dva lučišníky, to je všechno. Oni možná teda pošlou nějaký odsaď. To
to nějak přesunou asi. Jako tohle to sundat, tyhle ty zbourat to, tam je lidí. Tam je lidí, ještě tam je další, ta druhá věž. 6 lučišníků tady mám prostě, úplně zbytečně. Tak tyhle tady zbytečně nejsou, ty tam jsem postavil, protože bylo třeba se bránit, ale ty dál, ty jsou tam fakt zbytečně. Tak. No, to je skvělý, tak jako měsíc, slunce už je skoro nahoře a oni teprve ohlašují poledne. No hele, máme tady jednotku 2 rytířů, 3 lučišníků, což je nic. A my nemáme žádného stavaře, co? Asi ne. Hele, tady máme nějaký ty. Zkusíme to ještě. No jo, oni půjdou jenom takhle, že jo? Oni půjdou jenom... Tady nikdo už není z těch našich přeživších. To je blbé. Ne, hele, musíme poslat asi okamžitě, že jo? Protože noc potom není útok. Nebo neměl by být. Nebo je nějaký malej. Což je asi jedno, protože i malej útok zabije tuhle jednotku. Oni jdou zase zpátky, proč jdou zase zpátky? A proč vůbec šli sem, tady žádná věž nebyla. Oni jdou sem, hele, můžu ještě poslat. Dělejte, běžte, tak v noci hezky, běžte, šup. A kde je ten druhý rytíř? Jenom jeden, to fakt? Kde je druhej? Jsou 2 tam schovaný? 3 lučišníci a 2 rytíři měli být a je tady jeden rytíř a 2 lučišníci a tady jdou další, dobrý, tak to jsou ti, co jsem tam naverboval. A teď sbíráme peníze, kde se dá, všichni hledají doma nějaký v matračkách poslední mince, který měli schovaný, potřebujeme stavaře, nemáme stavaře, to je špatenka. Ach jo, to jsme dopadli teda. Až odsaď utočíme. To nedaj. Teda pokud tuhle noc nic nepřijde, tak to nestínou ani za ten další den a za tu další noc. No, tady utočej. Jestli tady jsou obři, tak jsme v háji. Vypadá, že ne. Tady zbytky našeho království připomínají slávu a rozmach. Bejvávalo. Takže oni furt jdou a ještě hodně dlouho taky půjdou. Ach jo. To já tam budou asi 2 rytíři za sebou, takhle. Se tam hezky nějak jako problikává, jak to vypadá, že jsou 2. Ale snad to jako stihnou tam někdy dojít. Kde jsme vůbec? My jsme tady u tohohle. Teprv ráno, teprv se rozednívá, no tak snad by to mohli někdy stihnout. Já teď jako upřímně nevím úplně, co dělat, protože toho ani moc nejde, co dělat už. Nemám peníze, nemám lidi. Je to strašná dálka zleva doprava. Tady teda konečně zase se nějakým způsobem obnovuje hranice. Hurá. Ty vole, jestli oni půjdou zpátky. Ne. Jestli půjdou zpátky, tak normálně rage quit. Jestli půjdou zpátky, tak normálně...
převrátím ten stůl a rage quit. Máte štěstí. A ty krása, to by mě dostalo asi, to by mě dostalo normálně, to bych asi nerozdýchal už. To by byla asi předčasná, to by byl předčasný konec série. Já nevím, stejně nemá cenu tam stavět ty zdi. I když jako, oni přece jenom museli být lítající šmejdi, protože nám sebrali, že jo, lučišníky. Ale pak jsme je neviděli a zabít jsme je nemohli, protože nebyl kdo by je zabil, že jo. Tak oni museli prostě zmizet, odjet. Nás nechali bejt pak. Což je zvláštní teda. Jak to, že nás jako nechali bejt? Proč dál neutočili? Proč prostě nešli dál? Jakože, aha, oni jsou mrtví. Ty vole. Ne, tohle prostě nedáváme už. Teď už možná hrajeme asi jenom o přežití, ne? Co nejdelší. Protože jako tady nemáme nikoho, nemáme jako lidi, kteří by mohli opět vybudovat naši slavnou armádu. Ne, prostě ne. Tady naverbujeme tyhle, tam až někde úplně, ježíš, on to nebyl ani upgradenutý. Tady až někde úplně vzadu je další nějaký kemp. No tady tyhle tři tady, co? Tady tady cílme, ty tam asi celou dobu hrajou karty a dloubají se v nose. Tady je další kemp, ale ten je strašně daleko, tam se prostě nevyplatí jezdit. Po každý. On se možná vyplatí jezdit jenom v případě, že člověk jde upgradeovat tu svatyni. A jako asi úplně ani to ne, protože to je ještě daleko od té svatyně. Jo. Takže to vidím na dvě možnosti. Buď to za A, pokračujeme dál a uvidíme, jak daleko, jak dlouho ještě vydržíme. A nebo za B, končíme, protože prostě už nemáme, jak bychom zvítězili. Je to na vás. Případně si vás napadá, jak tohle ještě vyhrát. Tady přežil jediný lučišník. Protože tohle z toho se nedá vyhrát. To už je jenom fakt vyloženě o tom přežít. A to zase, jako co si budeme povídat, není asi úplně záživný se na to koukat. Takže já jsem pro to ukončit. Ale pokud byste vyloženě fakt chtěli ještě koukat na to, jak... Jak se snažíme přežít z nějakého důvodu, tak se nedá asi nic dělat. Ale já jsem pro to ukončit už. Tak jo, já teda moc děkuju, že jste sledovali tuhle sérii z Kingdom. A protože to byla docela dost úspěšná série. A je to fakt dobrá hra. Má svý mouchy, občas mě neuvěřitelně štve. Ale je to pěkný koncept, pěkná hra, pěkně udělaný. Není to vůbec špatný. Za ty peníze, za který se to pohybuje, teď to dokonce ve slevě někde, jsem to viděl za nějakých 6,5 eura nebo kolik. A člověk si s tím užije docela dost randy. Takže Kingdom je fakt jedna z těch povedených her loňského roku. A snad najdeme zase něco podobného, něco stejně dobrýho, něco, co bude podobně úspěšný. Tak já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a potažmo, pokud už nebudeme pokračovat i celou sérii. A my se uvidíme zase někde příště. Tak čau.